Secondando il dribble. Seconda anche il ritmo, prego. Yeah.
před rozhodčím. Hlavná kategorie 58 kg. Hlavní ferma. Krásně, hlavu, pěkně. To jsem nečekal, já jsem fakt věřil tomu, že vyhrá ten Kazim. Ale vidím, že ne. Neměl na něm, bohužel. To je tady. To je modrý rok. Jsem první, držím hubu, ale jí hrval jak tu modrý rok. Takhle zápas, který se na věci vyvěděl, skončil nerozhodně na modrý rozhodčí. Myslím si, že profesor skončil na modrý. Ale docela pěkný, když jsem Karmina do píče byl lepší. To se mi nelíbí. Ne. Připraví se do červeného rohu Karma